Na rovinu, dámy a pánové, musím říct, že jsem opravdu nečekal to, že se toto opravdu stane. A to, že samotný Creative Assembly, který od nás fanoušků dostal kompletně na prdel, se rozhodne nám udělat radost. A to v podobě samotného DLC pro hru jménem Total War Pharaoh, které zde přidává samotnou hru jménem Total War Troja, kterou určitě znáte z minulých let. Byla dokonce na Epiku zadarmo. A tím pádem vytvořili velice povedené DLC, které v tuto chvíli má na Steamu 90%. A pokud jste hráči tohoto díla, tak ji máte kompletně zadarmo. A můžete si to užívat plnými doušky. No a co tuto chvíli samotné DLC nabízí? Jak určitě víte, v původní hře toho nebylo vůbec moc a proto si fanoušci mysleli, že to jenom zatracené DLC za 60 euro, což vlastně bylo. A proto jsme dostali vrácení peněz a nakonec i příslib DLCčka, které nám vyrazí dech, což nakonec se nám dostavilo a na rovinu říkám i to perfektní věcička. Co pak tady v tuto chvíli teda bylo? Byl tady pouze jenom Egypt, ve kterém jste mohli hrát za faraony či nějakou tu šlechtu. Potom tohleto území, které v žádném případě nebudu zmiňovat, a to z určitých důvodů. Nakonec jsme tady měli Turecko, které v tuto chvíli je kompletně překopáno, aby zde bylo více frakcí, za které můžete hrát. Ale i samotná Mezopotámie, která v původní hře vůbec nebyla. A i samotná Persie. To znamená, že pokud jste milovníky samotných Bronze Age memes a v neposlední řadě také i Princes Persie, můžete si zahrát a zkusit dobít třeba celý svět. Ale v neposlední řadě věc, která nás všechny nejvíce zajímá, je samotné Řecko, kde v tuto chvíli můžete hrát za Achilla ze samotné Troji, potom dokonce i za krále Sparty či Atény, Mykény a spoustu dalších frakcí, jako je třeba Odysseus, neboli toho týpečka, kterého znáte z bájí. Ale já bych to tuto chvíli nezdržoval a rovnou se vydáme bojovat ve jménu samotného Achilla. Protože Achilles mi vlastně padnul k srdci nejvíce kvůli úžasnému filmu Troja. Takže jdeme na to. A máme to, dámy a pánové, konečně tady. V tuto chvíli se nacházíme na samotném území Řecka a na rovinu říkám, tohle to je fakt něco, co já miluju. Hraní za Řeky a Spartany obecně nebo Ateněny či samotné Římany jsem vždycky v Total Warech miloval. A kvůli tomu jsem dosti rád, že vývojáři řekli, hele, co kdyby jsme tuhle tu hru spojili i s Trojou a tím pádem nám přinesli tohle fantastický DLCčko, které vypadá fakt úžasně. No a co na nás teda čeká? Budeme teda muset nakopat prdel samotným jednotkám Alostora, které se nachází tady. Magnetové mají právě toto území a my ho potřebujeme, a to kvůli nějakým těm zdrojům. Jak určitě víte, v původní hře jste měli právě výrobu kamene, potravin, železa a zlata. Za tyhle ty věci si nakupujete vybavení a vojenské jednotky. Ono to dosti jako sedí. A to kvůli jedné věci. V období vlastně starověku se častokrát neplatilo čistě zlatem. Víc byl jako takovej, dalo by se říct, běžnější obchod normální v podobě výměnného obchodu. A pokud jste někdy hráli nějaké hry ze středověku nebo starověku, tak určitě víte, že výměný obchod se pořád dá používat. Třeba když jsem hrával Manowar, tak tam to bylo taktéž. No nic, vezmeme teda naší armádu a vyšleme tady je na samotné jednotky zde, aby jsme zkusili je porazit. Máme tady dokonce i nějaké ty jednotky, které si můžeme vystavit. Každá ta jednotka nás bude stát nějaké ty materiály. Třeba vojáci s kopím nebo brněním budou stát bronz. Proto si budeme muset dávat bacha na to, aby jsme získali naleziště bronzu a pořádně obchodovali. Obchod je tady také důležitý. Takže jdeme na to, nakopeme prdel nepřátelským jednotkám. Opravdu jsem lidi nečekal to, že při první bitvě bude mít takovouhle výhodu. A to kvůli tomu, že jsme získali totiž jednu věc, za kterou by byl každý obyvan Kedoby ve veliké radosti. A to kvůli tomu, že jsme získali totiž high ground. Jak určitě víte, high ground je dosti důležitý pro naše vojsko. Přidá nám totiž jednu velkou výhodu. Máme lepší obranu, větší dostřel a spoustu dalších výhod. Pokud teda nepřítel na nás zaútočí v plné salvě a hlavně také i ve liniích, které budou překračovat tuto řeku, dostane kompletně na prdel.
a proto to potřebujeme. Já v tuto chvíli už nebudu zdržovat boj a spustíme rovnou bitku. Nepřítel se nachází teda někde tady. Já ho nevidím a to kvůli tomu jsem zapnul hru na nejtěžší obtížnost. Já jako takový veterán jsem tyhle ty hry hrával dosti, takže si to můžu dovolit. Ale určitě nedoporučuji hrát kampaň na nejtěžší obtížnost. A to kvůli tomu, že umělá inteligence v těchto těch hrách dosti ráda cheatuje. A to opravdu dosti. To kvůli tomu, že Total War Engine a obecně hraní těchto her je dosti jednoduché. Pokud se naučíte nějaké pravidla, jak vydělávat, tak dokážete kohokoliv pokořit během pár tahů. Což určitě chápete, že by nebylo dobré, aby jakýkoliv hráč mohl kdykoliv tu hru dohrát během chvíle. Proto si řekli vývojáři, že umělá inteligence si bude trošku cheatovat, abyste tu hru neměli tak jednoduchou. Ne ve stylu toho, že by si najednou koupila jednotku, to by nikomu nedělalo problém, jo? To je prostě útočíte na nepřátelskou pevnost, tak si pevnost během chvíle dokoupí třeba jednotky navíc, abyste to obléhání měli o trošičku těžší, to by bylo vcelku fajn. Problém je tady ten, že v téhle hře to takhle není. V téhle hře to je tak, že prostě, dalo by se říci, umělá inteligence má jedno město. Jedno město. A to město má armádu jako říše, která je ve velikosti Mezopotámie. Což znamená, že to je vcelku dosti na nic. A proto na rovinu říkám, hrajte ty kampaně na normál, kde tohleto je trošku potlačené. Sice tam budete mít nějaké vnitřní problémy, ale vnitřní problémy nejsou tak velký problém. Ty vole, není tohleto to území, kde Agamemnon, nebo jak on se jmenoval, zabil toho jednoho krále, toho šampiona krále, než se vydal právě na útok na Troju? Není to přesně ono? Já myslím, že jo. Ale tak hele, to necháme ve hvězdách, nebo to necháme normálně náhodě, já vůbec vlastně nevím, kde to bylo, ale vypadá to skoro podobně. Hlavně tady tohle z toho údolí, kde byla právě ta bitka těch dvou králů, přišel Achilles a prostě utnul hlavu samotnému wrestlerovi. Vidíte tu armádu, která v tuto chvíli nemá ani pramálé šance? Tak tohle to vojsko bude kompletně zmasakrováno našemi jednotkami Achillese. Tady máme ale menší problém. Potřebujeme totiž zajistit, aby naše jednotky byly připravené do boje. Nemůžeme tam vlítnout, když budeme jenom aktivní. Aktivní mají výhodu v tom, že můžou bojovat proti jedné jednotce. Ale problém je tady ten, že pokud se dostanete právě do třeba jenom nějaké základní normální aktivity, tak vaše jednotky mají menší problém s tím, že nejsou až tak efektivní potom. Takže by bylo vcelku dobré, aby jsme zajistili, že budeme mít právě jednotky, které budou aktivní, protože nechci, aby nám třeba byly udýchané. Můžete si všimnout, že třeba tady je velký rozdíl v tom, že pokud máte jednotky s plátovými nebo nějakými zbrojemi, tak oni dokážou být rychleji udýchané. Což je zatraceně cool mechanika, že pokud máte rytíře, který mají právě lepší zbroj, třeba tuhletu, tak to je trošku pro vás problém, protože si budete muset dávat vcelku velký bacha na tu vaší morálku a efektivitu. Nepřítel teda dostal jako pokropeno, jak koukám. Oni mají štíty, ty vole. Proč prostě musí mít štíty? Vždycky musí mít štíty. Ale jinak tady máte takovou jednu věcičku, můžete si všimnout, že tam máme armor, že pokud bojujete a prostě kropíte nepřátelé průraznými šípy, tak mu jim zničíte armor, takže nebudou až tak efektivní. To je třeba věc, která se mi zatraceně líbí v téhle hře. Stavujeme jednotky, stavujte se rychle chlapi, běžte odsud kurva drát, utíkejte a můžeme si tuto chvíli všimnout, že nepřátelské jednotky začínají útočit. Já se stáhnu rychle, běžte vy hovaralíní ty vole, nenechte se kropit těma lučišníkama, zbytečně, oni mají takhle mě větší dostřel, protože zrovna nejtěžší obtížnost, takže mají větší dostřel než já, což je taky docela takový velký cheating týhle z té hry, ale to je taká věcička Total Waru, protože všichni víme, že Total War dělají tady tyto věci rádi. No, jednotky začínají střílet a my posíláme vojsko, kupředu mý muži, zmaste kompletně. Já tady obejdu, takže uděláme taky obchvat a zaútočíme na ně z boku. Tím pádem získáme trošku lepší postavení a nepřítele velice rychle zmasakrujeme ze všech stran. Takže útok bude tady, naši šermíři zaútočí tady, lučišníci budou kropit,
Samozřejmě Achilles má menší problém, že nemá štíty, má štíty, to je paráda. Teď chlape, zaútoč se všemi svými jednotkami. Útok! Ve jménu samotného Řecka. Tak, vypadá to na to, že tady jsme teda potlačili ty lučišníky. Musíme je zmasakrovat. Proč? Protože oni by pak utekli do města. A pokud utečou do města, tak to bude velký problém pro nás. Takže zmasíme všecko, co se tady hejbe. Stejně jako když jdete za Space Marine a chcete zmasakrovat imperiální gardu. Protože všichni víte, že to je strašná zábava. Masit imperiální gardu v tabletopu. Je to prostě sranda. Vlastně já teď hraju vlastně za imperiální gardu. Oh. No, ale máme tady aspoň nějakým způsobem vyhráno. Ano, máme. Takže vítězství je naše. Získali jsme teda v tuto chvíli konečně vítězství? Určitě. Zmasili jsme všechny jednotky? Určitě. Jsou tu chyby v kleštích? Určitě. Proto udělám jednu věc. Já dám tady útok zblízka. Proč se ptáte? Protože potřebuji experience. Pokud totiž naše jednotky neudělají útok zblízka, tak nezískají tak rychle XPčka. Takže půjdeme na to a zkusíme vybojovat tuhle bitku tak, že jim ještě vlezeme dozad. Tím pádem nepřátelské jednotky ztratí 30krát takže morálku, což potřebujeme. A tady si můžete všimnout, že bitva začíná. Takže krásné, dámy a pánové, tohle se mi líbí, tohle se mi fakt líbí. Tak, tady jsme teda začali nějakým způsobem vyhrávat, což je teda paráda. Máme tím pádem skoro vítězství v kapse. Jop, máme vítězství v kapse. Stačí jim tady zmasit ještě tyhle ty lučišníky. A potom jim ještě vlítnu dozad ještě jednou. A zkusím je ještě více normálně dostat do úzkých. Protože pokud se dostanou dvakrát tolik do úzkých. Ty ole, to je jako mít třeba větší penetraci v Tarkovu. To je prostě nejlepší, takže určitě v celku docela dost důležitá záležitost. Tady jsme teda vyhráli, já dám teda rozkaz, aby Achilles se naháněl. Já to nerad dělám, mně to přijde jako zbytečný plejtvání životu, jako v realitě. Zabíjet zbytečně vojáky, který vlastně utíkají a už jsou jako vlastně zničený, tak ono to nemá většinou už tu šanci, nemá to vlastně důvod, proč byste je měli masakrovat. Problém ale tady v této chvíli hře je, že vlastně tady to nefunguje jako v realitě. Tady ty vojáci neutečou. Tady to nefunguje jako v Manalore, že se prostě vrátí domů a řeknou ne, nikdy už do té bitvy nepůjdu. Tady to je vlastně trošičku jinak. Tady to funguje prostě tak, že pokud tady vlastně s nima bojujete, tak oni se vždycky vrátí. A tím pádem nemá důvod je nechávat žít jako člověk. Kvůli tomu, že to je pro vás spíš zbytečný. Vy uděláte takovou blbost, že necháte nepřítele prostě normálně fungovat. A potom vám přijde s další armádou, to nemá smysl. V téhle hře se to teda nedovoluje, nebo nedoporučuje. Protože tady to funguje jako, se skupí a jdou na vás znova. Tady to není, že si řeknou, hele, my jsme prohráli, jdeme radši domů, tuhle tu válku nenechám. To deserce tady není jako třeba v Benlordech, že jo. Tím pádem tady nemáte vlastně ten vůbec žádný důvod, pane malej. Tady máte jenom jedinou věc, co potřebujete udělat, a to zmasakrovat je, abyste získali experience. Protože experience jsou pro vás to nejdůležitější. Vy chcete mít tu solo armádu. Vy chcete mít ty nejlepší vojáky. Takže tím pádem pro nás je to fakt dobrý. A hlavně nejdůležitější. No a máme konečně po bitvě. Tím pádem zmasakrujeme všechny. Ne, dělám si srandu v žádném případě. Doplníme naše ztráty. Potřebujeme totiž jednotky. A já potřebuju vojenské jednotky. A pokud bych tady neměl tu možnost, tak budu prostě v prdeli. Proto zaútočíme na toto město, Ilkos, které nám zajistí další suroviny. Můžeme teda tím pádem vyhrát tuto bitvu, což určitě s radostí udělám, a zkusíme teda tím pádem vyhrát. Můžeme tedy dát obklíčení a tím pádem nepřítel ztratí jednotky, protože můžete si všimnout, že tady bude trvat dva tahy, než ztratí velké množství vojáků. Já bych se ale podíval v tuto chvíli na výstavbu našeho města. Máme tady totiž potřebu vystavit si rybářské další náleziště. To nám tedy dodá, že dostaneme potraviny. Potraviny v této zdaře jsou fakt jako důležitý. Bez nich prostě budete v háji. Hlavně jedna věc je výhodná. Pokud jdete totiž za řeky, tak Řekové mají železo. Ano, říkáte správně, železnou rudu. A tím pádem můžete vyrábět železné zbraně. Železné zbraně jsou o hodně lepší než ty zasrané bronzové. Samozřejmě bronzové vlastně vybavení je v realitě efektivnější, protože v této době to bylo v období, kdy vlastně oni obecně měli menší problém s tím, že jste neměli, abych to řekl správně, pokud jste vyráběli železo v této době, tak bylo těžší ho očistit od těch zbytečných věcí, které se nachází v železné rudě. Pokud jste chtěli čistit bronz, tak to bylo jednodušší, protože vyčistit měď, vyčistit cín je při menších teplotách jednodušší. Zase při železe musíte dělat větší teploty. Tím pádem je logičtější, docela dost náročný to udělat.
Ale to chápeme se, prostě tak to bejvá, jo? To je taková věcička, která vždycky fungovala a tím pádem vlastně ty bronzové zbraně byly lepší, byly efektivnější, hlavně brnění, ale byly těžší. No ale zase, tady je problém, kde se ženete měď, kde se ženete cín, jako je to trošku náročnější sehnat tyto materiály. Takže bylo vlastně jednodušší ty věci začít vyrábět ze železa, i když nebylo tak kvalitní, tak jste měli právě možnost ho vyrobit. A měli jste ho všude, protože železnou rudu máme i v sobě. Tím pádem je skoro prostě všude, ve všechny části prostě světa. Tady můžete jít normálně nahoru zjíp a najdete železnou rudu. Takže to není takový problém. Ale je samozřejmě problém v tom nějakým způsobem ho zpracovat. Takže určitě bylo pro spoustu frakcí jednodušší vyrobit železné zbraně, které byly levnější v tu chvíli. Tak, co máme tady? Máme tady pračníky. Pračníci jsou velký problém. Z určitýho důvodu. Praky mají větší penetraci než ty luky. Což samozřejmě zní šíleně, jo, ale ono jako fakt, když hodíte šutra, tak to má větší penetraci, než hodit šípem, jo, jako ty šípy nejsou tak efektivní v téhle době, takže určitě by bylo lepší nějakým způsobem něco jiného. Zautočíme, zmasíme je a zkusíme vyhrát. Takže, vypadá to na to, že naše jednotky začaly teda pušovat svoji armádní vložku a hlavně samozřejmě všecko možné do našich nepřátel a hlavně to zrychlím. Já nechci čekat tak dlouho, takže zrychlíme hru, ať nemusíme čekat tak strašně dlouho. Lučišníci začnete pálit do těch podělaných pračníků, kterými tady tuto chvíli kropí nepřátelské jednotky, nebo moje přátelské jednotky. A všecko, co tady máme, zaútočí první, takže těžká pěchota, zaútočí se vším možným. Pikeníři, zaútočíte taktéž, ale nejdříve jich potřeba, aby lučišníci začali kropit tady tyhle ty bastardy. Oni mají jednu nevýhodu. Oni totiž oproti našim lučišníkům nemají zbroje. Takže vlastně ty naše luky jsou efektivnější než praky. Ale zase proti tomu gustu, ten prak má větší penetraci než máme my. Takže jo, takže pokud bychom potkali něco, co má aspoň zbraně, nějakého hromadného učení, ničení a všeho, tak to bude vlastně problém pro nás. Tak, lučišníci byli tady zneškodněni. My tím pádem dostali je právě do nějaké té úzké jako linie. A tady můžeme si všimnout, že nám tady přichází další jednotky. Tak, co pak tady máme? Hele, máme tady jenom nějaké, no, základní jednotky v tunice, to není vůbec žádný problém. Já tady mám dokonce lorda a lord úplně, no tak na tohož seru, já jdu pryč, já tady nebudu. A ty vole, to vypadá přesně jak ty zbroje, jsme, oh, no jo, fakt jo? To jsou přesně zbroje z Age of Mythology. Ne, oh. Kdo jenom pánuje Age of Mythology, tak ví, o čem mluvím. Age of Mythology je úplně skvělý, takový to ne, to byla asi trojka. Něco takového, ty melodie, úplně skvělá hra. Age of Mythology, vlastně Age of Empires v mytologické době, já jsem to zbožňoval, bylo to strašně skvělý. A teď bude vycházet vlastně remake, takže to se taky docela dost těším. Tak, zmasíme tam zbytek, chlapi, puštěte to tam. Zkusíme vybojovat si to tady. A mě problém je v tom, že nepřítel nemá zbroj, takže rychle ztrácí efektivitu, což určitě jako pro nás je výhodný. No a můžete si všimnout, že i Achilles tady jako pořádně jako bojuje. Tím pádem jsme vyhráli teda tu bitku. Získali jsme teda nějakým způsobem všecko možný. A tam máme problém s těma pračníkama, takže vy kopníci, jděte do nich, hoši. Jděte do nich. Já tam vám asi dám další jednotku, takže tady pojďte do nich, chlapi. Sem budeme muset, takže tady to dáme. Pěkně vybojujeme si tuto část. Tady zkusíme vyhrát. Šípazi všichni jako po nás půjdou, což je trošku problém, jo. Takže zkusíme to tady vybojovat. Tyhle jsou stejně jako jednoduchý, to jsou úplně nejhorší jednotky, které mám, jo. To jsou úplně odpadní společnost. To je něco jako máte takový ty sladkosti za, no chápete, třeba velký prachy, který jsou úplně hnusný, protože jsou napíchaný věci, ale takhle, jdeme na to. OK, zkusíme tady pušnout tu jednotku sem. Dybojujeme to tady a samozřejmě můžete vidět, že jsme tady teda tím pádem zvítězili. Tady máme tady nepřátelskou jednotku. Já udělám to, že samozřejmě zaútočím se vším, co mám a zkusím to tady vybojovat, jo. Naše jednotky tady jako trochu dostaly na prdel, já je můžu dát stáhnout, můžu se stáhnout, se skupit se, zapnout, nemůžu, ustáhnout se, stáhněte se chlapi, stáhněte se. Takže tady tím pádem začínáme teda bojovat, můžete si všimnout, že nepřítel byl teda obklíčen, což je pro nás dosti dobré v tuto chvíli. Lučištníky využijeme a hlavně samozřejmě na jakoukoliv jednotku, kterou tady máme, můžeme využívat. Takže určitě využijeme každou naši jednotku lukostřelců, aby pokropili ty pračníky. Tady si můžete všimnout, že nám naše jednotky teda pořádně bojují. Začíná teda jako tady menší ofenzíva a můžeme teda vyhrát, pokud se nám podaří. Zneškodnit ty lučištníky, ty vole, běžte do nich, chlapi. Kropte je těma šípama.
Já jako chápu, že to chvilku trvá, jo. Ale pokud tady zvítězíme proti těm mužešníkům, tak ztratí další morálku. A to já potřebuju. Tak, tady jsme tedy jako zvítězili konečně. Máme tady aspoň vítězství. Vypadá to, že Achilles je trošku vyčerpaný, což trochu chápu z téhle bitky, která tady byla. Jako ta bitva docela dost nás vyčerpala, což jakoby asi kvůli tomu, že chci jako udělat takový menší blitzkrieg. Ale zase jsme vyhráli, takže za mě je paráda. Můžeme teda vzít naše lučešníky, které tady máme, a dát je sem. Takže pojďte tam, chlapi, já vám dám tady neběhat. Asi ani nebude potřeba, aby běhali. A tady asi zvítězíme, podle mě určitě. No, v tuhle chvíli jsem udělal docela dost takový jako válečný zločin. Trošku jsem nepřítele teda uběhnul a začínám teda je kropit z boku. Což samozřejmě znamená, že jsou docela dost ve velice špatné situaci. Protože ztrácí tím pádem efektivitu rychleji. A to určitě docela dost nepřítele zabolí. Můžete si všimnout, že tím pádem jako já je tady kropím a oni vlastně nemají tu šanci se nějakým způsobem extra bránit. Což je teda pro mě výhodnější, než kdybych tady nějakým způsobem dělal cajcrdliky, jo. Tak, Pikinis už tady jako vzdávají to. Je, pane, dali jsme to, tady jsme vyhráli tuto bitku. Nepřítel ztratil všechnu svoji morálku a konec bitvy je tady. Takže ukončeno, vyhráli jsme. A vypadá teda, pána, to, že jsme teda ztratili 147 mužů, což je fakt dobrý. Samozřejmě nepřítel má teda zbývající jednotky, já je teda jako pohuzu, nebo něco takového, abych získal teda jednotku. No a to je, dámy a pánové, pro tuhle epizodu všechno. Doufám, že vám video s samotné hry jménem Total War Pharaoh s mým DLCčkem líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, podpis sdílením a pokud se vám líbí ten content, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete ten kanál také podpořit finančně, pomocí členství. Stejně jako dělají členi, kteří tento kanál podporují každý měsíc, za což opravdu moc děkuji. A získávají za to výhody, jako třeba videa předem a spoustu dalších věcí. To je teda všechno, takže zatím a čego.